centru Teplic v pátek večer kolem 22. hodiny překvapily pozdní chodce sirény, majáky a světla záchranářů. Množství hasičů, policistů i zdravotníků se v parku za divadlem snažilo pomoci zraněným. Vypadalo to, že tu došlo k velké nehodě. Zdravotníci poskytovali první ošetření a ostatní záchranáři zraněné odnášeli, aby je bylo možno odvážet do nemocnice. To celé bylo naštěstí záchranářské cvičení, které bylo pečlivě připravené. Námětem akce byla záchrana osob po hromadné dopravní nehodě. Prioritní cvičení bylo pro hasičský záchranný sbor České republiky, územní odbor Teplice. Cvičení se zúčastnili dále jednotka sboru dobrovolných hasičů Sobědruhy. Záchrannou službu nám suplovali záchranáři Česká Kamenice a v roli figurantů a zasahujících byla Vysoká škola zdravotnická, která poskytla 17 figurantů. Ke cvičení patří navození věrohodné atmosféry kolizní události. Figuranti, tedy zranění, křičeli bolestí, probíhaly u nich posttraumatické projevy a křeče. A pohledy šokovaných náhodných diváků svědčily o tom, že vše působilo opravdu autenticky. Proto námětová cvičení plánují nejrůznější situace. Tento čas byl zvolen záměrně kvůli stížení záchranných a likvidačních prací, kvůli tomu, aby byla tma, aby jsme museli nasvětlovat místo zásahu. Část zásahu se prováděla v šeru, protože místo nešlo pořádně nasvítit. A dále tento zásah byl stížen o situaci, kdy mezi zraněnými byly děti, což je psychicky pro ty zasahující těžší. V okrese Teplice dochází k různým nehodám a událostem, ke kterým jsou hasiči voláni nejméně dvakrát týdně. Zasahujeme u požáru, zasahujeme u dopravních nehod, zasahujeme na nebezpečné látky, zasahujeme při úklidu komunikací po dopravní nehodě, únik nebezpečných látek a provozních kapalin a tak dále. Podobná cvičení mají pro záchranáře velký význam. Ti se totiž musí umět vypořádat s různými nenadálými událostmi. Tyhle ty složky, které dneska tady fungovaly, jsou pro tohleto připravovány, cvičí na tyhle ty záležitosti, nicméně přejme si, aby všichni byli zdraví a těchto zásahů bylo co nejméně.